Túto reláciu vám na obrazovky prináša Travel Channel Slovakia. Partner najlepších cestovných kancelárií a agentúr. Partner tých najlepších dovoleniek. Nech žije 1. máj! Ale nie z môjho platu! Nech žije 1. máj! Cestovní kancelář Atis je specialista na pobyty v Čechách, na Moravě a na Slovensku. Atis vznikl v roce 1990, to znamená, že jsme na trhu 24 let a celou tu dobu se specializujeme právě na pobyty tuzemské dovolené a Slovensko považujeme za Tuzemsko. Takovou třešničkou na dortu v těch našich pobytech, a to vozíme 10 000 klientů na Slovensko ročně na týdenní pobyty, tak ta třešinka na tom dortu je právě náš retro pobyt, rekreace ROH, dovolená v Tatrách jako tenkrát. Už máme za sebou 23 úspěšných turnusů tady. Pobyty se realizovaly právě v hotelu dříve Zotavovna Morava v Tatranské Lomnici a ten program je uspůsobený tak, že je to naprostá recese, všechno dobrovolné, začíná to budíčkem v 7 hodin ráno budovatelskými písněmi, následuje rozcvička. Rozcvička je taková komplikovaná, my se sejdeme v recepci, řekneme si pár rekreánských vtipů a potom se přesuneme na louku před Moravu, kde se tak recesně trošku cvičí, potom se jde na snídaní, po snídaní následuje program, každý den je jiný, většinou jsou tam půldenní nebo celodenní výlety, jezdíme Spišský okruh, to znamená Spišský hrad, Levoča, jezdíme Pěněny, Splav Dunajca, prostě ten program je velmi bohatý, historickou železnicou Kométou jezdíme na Štrbské pleso, takže je to skutečně našlapané. Pochopitelně nechybí brigáda kolem hotelu, seznamovací večírky, rozlučkové večírky, besedy, rekreační tombola, prostě je to komponovaný pořád osmidenní, kdy se skutečně klienti nezastaví. Kdo chce, může, kdo nechce, nemusí. Rozšířili jsme to navíc ještě o jednu službu. Je možnost vypravit nebo zablokovat vagon v Praze do vlaku Košičan a lidi nám vlastně po trase z Prahy přes celé Čechy a Moravu najíždí tím vlakem. My máme připravené autobusy v Popradu a vozíme je sem do Tatranské Lomnice. Ten dojede vlakem, tak si vlastně prodlouží dovolenou o 2 dny, protože den nástupu a den odjezdu, ještě v tom vagonu ti lidi jsou, tam je 80 lidí, rekreační referent, už se chutná borovička, jakmile přejedeme, hranice Slovenska, takže skutečně má to ten nádech, jak to bývalo i kdysi, kdy ty rekreační vlaky jezdily. Produkt je úspěšný, už máme za sebou asi 2400 klientů a doufáme, že ta recese vydrží těm zákazníkům. Musím ještě podotknout, že se jedná naprosto o apolitický produkt a trošičku mě mrzí to, že 99,9% rekreantů jsou pouze Češi. Že prostě Slováci vůbec na tento typ rekreace neslyší, nejezdí na něj. U nás je to svázáno s tím kultovním filmem toho pana Marvana, pany Zázvorkové, pana Kemra, prostě Anděl na horách, a většinou nám skutečně jezdí česká klientela. Je to škoda, ale je to tak. Vrcholem toho týdenního turnusu je účast ve Smokovci na recesním prvomájovém průvodu. Představte si, že 100 rekreantů z hotelu Morava, ze Zotavany Morava, si připraví transparenty, mávátka, sedneme do historické Kométy, přejedeme do Smokovce, vystoupíme a dav 100 rekreantů se zařadí do průvodu, který je tady tradičně organizován, jsme součástí toho průvodu, lidi nám mávají, tleskají, máme připravené hlášky. Jako to bývalo tehdy, slogany za socialismu, tak přesně tohleto se vlastně připravuje na ten prvomájový průvod. Je to sranda, je to taková ta třešinka na tom dortu toho pobytu, kdy lidi, kteří vlastně máme za sebou skoro, dá se říct, čtvrt století, kdy už se nepořádají prvomájové průvody, jako to bývalo kdysi, tak je to obrovská sranda, lidi si to užívají. Takže doporučujeme určitě do Tater na rekreaci ROH dovolená v Tatrách jako tenkrát cestovní kanceláři Atis, www.atis.cz, a to důležité, nenechte si ujít prvomájový průvod ve Smokovci. Vstupujeme do další sezony a celý ten
náš pobyt já nazývám jako továrnou na nadšené zákazníky cestovní kanceláře Atis a to je skvělé, práce nás baví a je to super. Mali sme ročnú stagnáciu, nakoľko sme na ústredí výbor komunistickej strany všetkých komunistických stran, aj všetkých stran, poslali do Arteku na Krym, ale si predstavte, Lenin nám tam zatkli a nechali, že na prevýchovu. Takže toho roku nám chýba, ale jak sa polepší, tak dúfam, že o rok, jak bude také pekné počasie, ho tu privítame. Tento produkt vznikol v roce 2007, kdy sme na hotelu Morava prohlíželi s paní ředitelkou, která si to brala do nájmu, hotel, ukazovala nám, co a jak tam bude. No a šli jsme do suterénu a tam byl sklad. Byly otevřené dveře a já jsem se ptal, co tam je. A paní ředitelka říká, to jsou věci, co zůstaly po odborážích, přivezeme vlečku a vyvezeme to na smetisko. Říkám, co tam je? Tak jsme šli dovnitř a byli tam utěráky, mýdla z rekreace Eroha, příbory, talířky, prostě jídelní lístky, všechno naprosto z té doby. A říkám, to pro boha, to nemůžeme vyhodit, to musíme nějak zúročit. Tak jsme se dohodli, že si dáme měsíc čas, no a zrovna běžel v České televizi tradičně jako každý rok kultovní film Dovolená s andělem a Anděl na horách. No a to byla přesně ta inspirace, protože Anděl na horách se, některé záběry se točily právě v Zotavovně Morava, v Tatranské Lomnici, tak my jsme toho využili a já jsem vlastně nakomponoval ten produkt tak, v tom stylu retro, produkt jsme nazvali Rekreace ROH, dovolená v Tatrách jako tenkrát, a tento produkt jsme pustili na trh, do sítě našich autorizovaných prodejců, kterých je přes 1500 v České republice, neboli v Bulvaru jsme udělali anketu, soutěž o pobyt a tak dále, a podařilo se nám v roce 2007 v září udělat první turnus, kdy jsme prodali asi kolem 80 lidí do tohoto turnusu a tím jsme to odstartovali. Pozdravíme tam Sudryho z Pace Interis, hej, a vrátíme se naspäť a budeme tancovat, vyskať, juchať až do rána. Nech žije kometa, hurá!